necelé dvě minuty začneme naši tiskovku. Takže vydržte, děláme to proto, abychom zkontrolovali vlastně. Zda nám všechno funguje, jak má, takže ve 14.30 to začne, takže ještě minutku. Tak. Všechno funguje, jak má, vidím, že i zvuk jede. Začínáme ve 14.30. Tak, ještě půl minutky. Všechno nám jede. Tak, a můžeme začít. 14.30. Jdeme na to. Dobrý den, dámy a pánové. Dneska je 10. září 2022. Já vítám Petra Bílého Zavířova. Ahoj, Peťo. Ahoj, Ivane, taky vítám divaky, Katele. A tahle tiskovka je o tom, my vám ukážeme, jak vlastně přinutíme policisty i justici k tomu, aby tady byla pro občany a ne pro politiky. My teďka máme možnost vidět v mainstreamu zajímavé věci. Plno lidí si klade otázky. A v podstatě je nám prezentováno, že demonstrace 3.9. na Václavském náměstí může za to, že politikové dostali strach a dojde teďka k zastropování cen. Není to pravda, je to jeden velký podvod, jako v roce 1989, my vám s Petrem řekneme proč. Celá tato akce začala u lidí a mrzí mě, že i někteří politici nebo lidé, kteří budou kandidovat, tuhle informaci lidem nechtěli říct tak, jak je popravdě. Začínali někde u těch starostů a hitmanů, aby jim udělali PR. Tahle věc vlastně v souvislosti s zastropováním cen vznikla u Petra Bílého Zavířova a s pomocí občanů zhruba přes 100 obcí a měst, 120, já nevím, možná 150, se to dostalo na ústřední krizový štáb přímo až k ministru vnitra Rakušanovi, ze kterého jsme vám ukazovali zápis. Zvedla se velká vlna a oni moc dobře věděli, že pokud by tohleto se rozjelo v celé České republice a těch nespokojených občanů z těch měst a obcí by bylo přes 50% a oni by nekonali, lidé by mohli použít článek 23. Mnoho lidí mi píše, že bychom měli na tiskovkách vystupovat v obleku, v kravatě, v košili a tak dál. My s Petrem jsme na to téma mluvili, ale my jsme obyčejní lidé. A doba, kdy vlastně šaty dělali člověka, už je dávno pryč. Doba, kdy vzdělání bylo zárukou inteligence, je pryč. Podívejte se, kam jsme to dopracovali za 30 let. Takže vy, kteří nás neznáte a chcete vědět, co vám teďka řekneme s Petrem, nezajímejte se o to, v čem jsme oblečení, zda máme kravatu, oblek anebo triko, a poslouchejte spíš to, co vám řekneme a co jsme schopni podložit. KTV je internetová televize, ať se tomu lidé smějí, ale pokud se podíváte na kázeňské zřízení s Petrem Bílým, tak i policie ve svých materiálech má zaznamenáno internetová televize KTV. Už nás tak prostě berou a už nás neumlčí. Jsme oficiální spolek zapsaný s IČem a je těžké vás prostě vymazat. I kdyby nás vymazali, tak prostě ty videa už jsou mezi lidma. Jsou to videa, vy, kteří jste je ještě neviděli, podívejte se do videotéky KTV na Facebooku. Jsou to videa, jsou to živá vysílání, mnohdy třeba 7-hodinová, tak jako Střince, kde nejsou žádní herci, jsou tam obyčejní státní úředníci, policisté, soudci a je tam důkazní materiál, který není nikde jinde na světě, než v České republice a to právě na KTV. A já bych to teďka tímhle ukončil, protože to, co jsme dokázali s těma lidma, a já jim za to děkuju a s Petrem, protože KTV vám to ukazovala, Petr asi taky chce poděkovat, tak mu dám prostor. Jo, díky vám. Určitě chci všem poděkovat, kteří se zapojili do této iniciativy ohledně zastropování cen energií.
ohledně toho vytvoření zákona, byť ten zákon ještě nevzešel, ani nevzejde, nevěřím tomu. Přijde nějaké opatření, nařízení, jak zastropují ceny. Podle ministra Jurečky mám pocit, že to má být v pondělí. Podle mainstreamu, co uvaděli, tak uvidíme, jakým způsobem to zastropují a kde. Ale v prvé řadě chci poděkovat všem lidem, co se zapojili do této myšlenky a napříč celou republikou měli petiční stovky, stánky a prostě řešili to. Opravdu ti politikové to jakoby ukradli, ale ne spíš politikové, ale jejich PR agentury. Protože zjistili, že mezi lidmi je nějaká nevole nebo nějaká akce, tak oni potřebovali to prostě převzít za své. Jo? Ale to, že to jde od těch občanů, o tom se musí mlčet. A to má jeden základní důvod. Protože ta moc těch občanů opravdu garantovaná ústavou, ta existuje. Jo? Samozřejmě víme, jak dál pokračovat a jak to řešit. To vám vysvětlíme za chvilku. Ale té energetické krizi, nebo k tomu projektu, který jsem vymyslel, si musíte dávat jednu věc. Měli jste tam návrh, věděli jste, co v tom návrhu je. Od prvopočátku jste věděli, kam to směřuje a co podepisujete. Všechno tam bylo napsané, krok po kroku, od prvopočátku. Ale neviděli jste jednu důležitou věc. Byl to můj sociální projekt, zdali to, jak ovládají ty globalisti a tady tyhle tyto osoby, jak ovládají ten svět, tak jsem chtěl vyzkoušet, zdali tohle to funguje nebo nefunguje. A světe, když se funguje to. Jo? Což? Ano, to můžu potvrdit, vy to taky víte, ty dokumenty i z toho ústředního krizového štábu jste viděli, my vám ukazujeme všechno prostě v živáku. My netajíme nic, tak jako někteří, kteří... Už je to týden? Už je to týden. Co myslíš? Dneska je sobota. Už je to týden. Faktura za demonstraci na Václavském náměstí stále není. Mnozí říkáte, že vás tam bylo 200 tisíc. Já tvrdím, že je to lež, ale to se netýká tohohle a ukážu vám to, protože kalkulačka nelže a stačí počítat a stačí mít jenom důkazní materiál. Ale vraťme se k tomu důležitému, Petře. Já ti teďka dám prostor a ty vysvětli, na čem jsme se domluvili, na čem jsme se shodli, co podpořím. A vlastně tím, co vám Petr teďka řekne, tak vy budete mít jako občané tu moc přinutit ty policisty a soudce. A nikdo to prostě ničím už teďka neukrade vám to, protože tohle to je dle zákona, no a pokud to nebude dle zákona, tak pak už bude ten článek 23. My jsme to říkali u té energetické krize, ale vidíte, že oni to ukradli. My jsme s tím počítali s Petrem, proto máme tady, my jsme to věděli, ale my jsme vám chtěli ukázat, co s tím média udělají. To znamená, vzniklo to v červnu, tuším 5. června jsme vysílali poprvé na KTV. Petr byl představen s energetickou krizí, chytli se toho lidé v obcích a městech, rozjelo se to neuvěřitelným způsobem, ve svém volnu lidé sbírali podpisy na tu petici a ta byla posílána starostům a výš. Místo toho, jak jsem říkal, politikové a PR agentury ukradli tuhle myšlenku, najednou je před volbama, tak všichni začali říkat, že oni jsou ti jediní, kteří zastropují ty ceny a že máme tady Andreje Babiše, vlastně Hnutí ANO vyvolal, že? Hnutí ANO vyvolal jednání o nedůvěře vlády, kterou si to Fiala ustal a tak dál. Takže není pravda, co vám říkají. Václavské náměstí je podvod, zatím si stojím a Petr vám teď řekne, jak toho vy občané docílíte, aby takovéhle podvody na vás jako v roce 89, kdy jste cinkali těma klíčema a dneska vás nutí k podobné věci, ale už to nejde udělat stejně, protože nic v životě se neopakuje dvakrát. Už musí dělat jiné věci jinak, máme tady moderní technologie, hodně věcí máme v trezoru a ono to teď poleze ven. Takže já dávám prostor Petru Bílému, pak se k němu vrátím. Ještě k tomu dodat k té energetické krizi. Tam byl návrh zákona. Já vím, že ten zákon se dá vytvořit na základě paragrafu, myslím, 35, zákon o krajích. Jo, že ti občané mají právo žádat ten zákon, vytvoření toho zákona, a můžou si ho i sami napsat, tak jak to uvedl můj primátor v Havířově, ale tak jak to uvedl, myslím, i starosta ve Znojmě, jo, že když teda žádáme zákon, tak si ho máme napsat sami. A teď je otázka, jak donutit tu policii a justici, aby konala. No navrhneme zákon, novelizaci zákona. A
Já tě nechám, prosím tě, řekni jakým způsobem. Já se potom k tobě vrátím zpátky a vyzvem ten zbytek. Jo, můžeme se takhle domluvit? Tak můžeš. Já krátce k tomu řeknu. Na základě toho paragrafu 35 každý občan má právo předkládat tomu krajskému, těm krajským zastupitelům ty návrhy zákona, novelizace různých zákonů všech. Proto to je ta moc toho lidu. Ten každý člověk může si navrhnout prováděcí předpis k zákonu, novelizaci, upravit ty paragrafy. Teď je otázka, kolik lidí ten návrh podpoří. Aby ten kraj to poslal nahoru na tu vládu, musí minimálně 1000 podpisů mít. Aby to ovlivnilo ty média, je nutné, nebo myšlení těch politiků, je nutné, aby ten zákon nebo ten návrh podpořilo třeba 100 000, 200 000 lidí. No a jak tu policii donutíme? No musíme jít po tom, proč ta policie koná tak, jak koná v rámci dvou let covidových a tak dále. Čeho se ti policisté nejvíce bojí? Že jim zeberete renty. Co takhle vytvořit? Novelizaci služebního zákona s tím, že konali jste, jak jste konali, šanci jste dostali, nechcete. Jo? Já těch spisů mám mraky, kdy prostě tam je nezákonné jednání, a zaslouží si ti policisté ty renty? I já budu mít v brzké době nárok na rentu. A sám říkám, jo, vezmeme jim ty renty? Můžeme. Pokud ti občané dají novelizaci zákona. A teď řeknu proč, protože když vždycky se o tom začali politici hovořit, tak byla velká diskuze. Jo, vezmeme renty, nevezmeme, jsou to voličské hlasy, nejsou to voličské hlasy, jo, policistů je 40 tisíc, takže my jim to zachováme ty renty, protože to jsou naše voličské hlasy, budoucí a tak dále. Dokonce i justice se jednou zvedla. Ano, a k tomu, že když vždycky se chtěli zastropovat ty platy soudců, tak justice najednou začala křičet. My jsme nezávislí, nemůžete nás omezovat v rámci těch financí a tak dále. Ale vždycky to zešlo od těch politiků. Jakmile to zejde od těch lidí a ti lidi to podpoří a bylo to ohromné množství podpisů, tak ti politici už s tím nic neudělají. Za prvé to je přínosné pro státní rozpočet a my si učíme v té novelizaci, kolik jim dáme. Chcete policisté, jo, všichni policisté. Já vím, že tam jsou dobří kluci, jo, já vím, že tam jsou prostě i holky, vím, že tam jsou dobří lidé. Ale doteďka mlčeli. Ano. A tím, že mlčeli, souhlasí s tím systémem, který teď tady je. A my jako občané, jako společenství si musíme vytvořit nový systém a nové vlastně prostředí, ve kterém budeme žít, aby ta zákonnost tady byla a mohli jsme se toho práva dovolat. Já bych tomu, Peťo, jenom jestli můžu, nejen, že ti policisté mlčeli. Ti policisté se podělili i na tom podvodu teďka 3.9.2022, kdy ve svém volnu měli nařízeno, aby jeli do Prahy i se svýma rodinama a naplnili ten Václavák. Je tam mnoho policistů, kteří vlastně ve svém volnu šli naplnit ten Václavák. Další část jsou ti policisté, kteří měli dohlížet na tu bezpečnost, ti jsou tam taky v civilu. Já jsem říkal, že my těma kamerama budeme monitorovat všechno. Díky. Jo, a ještě k tomu, já to dodám. V rámci té energetické krize se hodně lidí, i teď možná to bude vypadat jako útok na SPD. Hodně lidí se ptalo, zdali podpoří ten návrh můj a chtěli to v rámci těch měst podpořit a vzít za své ty politici a podpořit mě jménem, že jsem to vymyslel a prostě, že budou sbírat ty podpisy i jakoby za SPD. Jenomže zasedal předsednictví v Praze, myslím to byl čtvrtek tehdy, už nevím přesně, které datum to bylo, a bylo zakázáno sdělovat moje jméno SPDákům, a připojit se k tomu. A proč? No protože to nevzešlo od nich. A příklad? Podívejte se na volební billboard teďko v Ostravě. Že vrátíme vodu lidem. Kdo pak to ale vymyslel? No Radek Novotný. Jo, s jeho iniciativou Pravda o vodě. Já jsem viděl v SPD, že se postarají o to, aby nebylo draho, nebo něco podobného. Jo? Teď nevím, jak to přesně bylo. Ano. Jo, to znamená, ty PR agentury pracují na tom myšlení, to, co jde od těch lidí. Když ta myšlenka už je hodně mezi těma lidma, tak ty PR agentury doporučí té nějaké straně a hnutí převzít tu myšlenku za své a oni jdou s tím cílem, těm ostatním nevědomým lidem, že to je naše práce, my se postaráme a zůstane to na těch řečích.
Jenomže, když my se zažadáme zákon, jak jsme chtěli na zastropování cen energií, a oni to teď zastropují na základě něčeho, tak my se musíme zeptat, zda ta policie si zaslouží ty renty, které jsou placené, placené ze státního rozpočtu. Platíme je my všichni. Zaslouží si to ti policisté? Roušky nezaplné. Okresy zrušené, uzavřené. Ské areály, kde dělat nájezdy a bránili. Je někdo potrestaný za to? Já jsem to věděl, proto jsem vystoupil, jak jsem dával trestní oznámení na apartheid. Protože jsem věděl, že ta policie nemá právo dělat to, co nemá v zákoně uvedené. A to nařízení bylo v rozporu s tím zákonem, tehdy tím pandemickým. Prostě jim to neumožňovalo prostě kontroly těch osob, jo, a lidi byli kontrolováni těho hygienu a policisty v těch hospodách, jestli jsou očkováni, nebo jestli mají provedené testy. Už si to přesně nepamatuju, jak to tam všechno bylo. Jo, a ti, co to neměli, tak museli jít pryč, hrozila jim pokuta. Ale to bylo v rozporu se zákonem. A když je něco v rozporu se zákonem, no tak přeci to nemůžu vymáhat. Ale těch 40 tisíc policistů, jim to vůbec nevadilo, že to je v rozporu se zákonem. Vůbec. Neudělali vůbec nic, mlčeli a plnili to, co se jim řeklo. Zaslouží si ti policisté ty renty? Ti všichni, těch 40 tisíc policistů, zaslouží si to? No nezaslouží. Tak co s tím uděláme my jako občané, kteří jsme naštvaní a vidíme, kam ten systém vede? A kdo vydá vlastně tu vládu? Kdo vykonává tu její moc? No právě ti policisté, tam je ten problém. Takže navrhneme novelizaci služebního zákonu, seženeme 500 000 podpisů, což je problém, protože 500 000 podpisů, když se sežene, tak to prostě potom všichni půjdou. Jo? Ale můžeme to docelit jediným způsobem. Musíme se všichni spojit, úplně všichni. Jo, prosím vás, vy, kteří dáváte si pozor na ty detaily, jak člověk drží v ruce nebo něco. Sleduju Peťu. Není to jednoduché. Já už mám něco za sebou, takže si na to dávám pozor. Ale prostě není to fakt jednoduché. A i ten největší odpůrce, prostě já nevím, iluminátů a tak dále, když bude stát poprvé před kamerou a tak dále, nebude mít nic v ruce, bude dělat tohle. Takže přemýšlejte nad těmi... Bavili jsme se o tom teď. Přemýšlejte nad těmi slovy, to, co říkáme, to, co máme podloženo, co jsme schopni vám prokázat, co jsme vám ukázali. Prosím vás, 1/3 Václavského náměstí, když se bavíme o těch jenom bez důkazu, kalkulačka nelže. Václavské náměstí má rozlohu tuším 42 255 metrů čtverečních. Na 1 m² se vedou 4 lidi. Pokud by jich tam bylo víc, byli byste jak sardinky a museli by tam lítat sanitky, protože ty lidi vypadali při menším pohybu někde na kraji. Na tom se shodneme. Jo? 1/3 spodní části Václavského náměstí nebyla naplněna. Pak tam bylo něco málo v ulicích. Spočítejte si to, vynásobte si to, zkuste si na to přijít sami. Já na to budu dělat vysílání, ale zkuste do té doby si na to přijít sami, kolik tam asi bylo lidí. Co se týče České televize a 168 a těch pánů, kteří i Petra pomluvili, že vlastně, jak to tam bylo, dezinformátor s policistou? No, to bylo na aktuálnici. Tak, píšou takovéhle nesmysly. Položte si otázku, jak je možné, že jediný policista v České republice se o něj neotřela ani trošku, aby ho pošpinila Česká televize. O něm je zakázáno vysílat. A pokud se pletu, tak jako on tady je rok, nějaký pan Vrabel, který není schopen prokázat prostě ani to, kdo postavil, kdo zaplatil stage a tak dále a utíká někam do zahraničí a ze zahraničí nám z kaváren, mimochodem v těch kavárnách, jo, když vysíláte relativ, tam kafe, to je prostě balík, já mu to nezávidím, ale teda pokud je pravda o něm to, co je, tak jako asi je na tom velice dobře, protože vysílá neustále z nějakých restaurací a tak dále, ono se tam v těch videích i jí, teďka jsem viděl něco z Maďarska, tak jeho paní tam dávala jídlo. Dívejte se na ty věci, které jsou. Petr je tu rok, kazenské řízení s policistou, které je na KTV, které z poloviny už jsme vyřešili, vyhráli. A tu druhou půlku jenom protahují proto, protože tam uvedli nepravdy. Je to tak? My jsme tam dávali důkazní materiál, vlastně, že to není pravda. Pouštili jsme tam zvukovou nahrávku, oni o tom moc dobře... To už je vyhrané. Jasně. Ale to vyjádření. Vyjádření, tak. K tomu vyjádření to jsme jim dávali taky. Podklady. Podklady. A oni ví, že to je předem vyhrané. Je to stejné jako ten soud s těma klukama, kteří stáhli z mé osoby toho civila s tím teleskopem. A soudce Ondřej Lazna to protahuje. Je to politická objednávka.
Dneska mi bylo naznačováno, že bych to video měl stáhnout a tak dále, nestáhnu to video. A pokud chcete vidět, jak se chová Ondřej Lazna, který mimochodem v roce 2014 také pochybil, samozřejmě, že na tohohle pana soudce budu podávat stížnost a další věci s tím spojené, protože já mám, vážený pane soudce, zvukovou nahrávku i z jednací stíně. Já ji nemůžu pustit ven, protože to není ukončeno. A mám taky zvukovou nahrávku, kde mi říkáte nesmysly ohledně proplacení nákladů na cesty a že jsem tam nebyl. To pustím taky ven velice brzy, tuším během 2 dnů, protože potřebuji ještě nějakou poradu s právníkem. Vraťme se k tomu. My bychom chtěli vyzvat všechny, kteří to myslí s těma lidma poctivě. Je úplně jedno, co jsme si kdy udělali, nebo kdo se kdy pomluvil a tak dále. Pan Vrabel, pan Havel jsou pro mě podvodníci a s takovýma lidma já vyjednávat a spolupracovat nebudu. Já spolupracuju s lidmi, jako je Petr, jako jsou lidi z Frýdku Místku, třeba Kamil Papežík a tady z toho okolí, Šárka Horáková z Nového Jičína, Václav Sogel z Kopřivnice, vaš Láďa Skřivan z Hrušova nad Jivišovkou. Běžně lidé. Omlouvám se těm, které jsem nevyjmenoval. Všichni, kteří sledují KTV, ví, kdo to je. S těma dle spolupracují, protože oni mi nelžou. Oni mě neuvádějí v omyl a s těma dle lidma se chceme všichni spojit. To znamená, ať bylo mezi námi cokoliv i s panem Hlásenským, my ho teďka chceme vyzvat, protože on tady celou dobu hlásá, že volby jsou podvodné a tak dále. Když má možnost kandidovat a lidi by ho podpořili, tak do toho nejde. Řekne, že my jsme politici a že je to naše práce a s politiky on nemůže nic mít společného, protože on je apoliticky. Potom v Brně na setkání Šalingradu, jako přátel Šalingradu, řekne, že i on je politik vlastně, protože celou dobu vystupuje v tom mediálním prostoru a vyjadřuje se k politické situaci. Nemíním to řešit, to jsou žabomyší války. Pan Hlásenský udělal kus práce, kterou mu nelze vzít. My ho teďka vyzýváme s Petrem, a to bych byl rád, aby řekl Petr. Určitě pan Hlásenský říká, že volební zákon je špatný. Já s panem Hlásenským souhlasím úplně s každým slovem, protože ten volební zákon není dokonalý a je opravdu špatný, protože my si nevolíme určité osoby. Protože má pan Hlásenský ty znalosti a my ty znalosti potřebujeme propojit, rád ho vyzvu a doufám, že přijme tohleto pozvání a řešení společného a vytvoří on tu novelu zákona. Ty body, které tam mají být, které paragrafy se mají vyškrtat, které paragrafy mají vzniknout, jakým způsobem ten zákon postavit. Protože má jedny z nejlepších znalostí, jak by to demokracie mohla vypadat, ta přímá, třeba přímá volba starostů a tak dále, tak ho vyzývám k tomu, aby to vytvořil. Až bude ten návrh zákona, tak velice rád, nebo chtěl bych, aby jsme všichni ten návrh zákona podpořili právě tím návrhem a podpisem, aby se to dalo na ten kraj a tlačilo na tu změnu toho volebního zákona třeba 500 000 lidí. Všichni, co sledují TV Světlo, Jirku Černohorského, všechny tady tyhle lidi je potřeba propojit zároveň. Viděli jsme pár dní zpátky, dva dny myslím, Luboš Volný vysílal. Chce propojit všechny lidi. Já mu dám velice dát tu šanci a už se těším na tu krev a pot diskuzi, co je špatně a co je jakoby dobře, co podpořit, co nepodpořit a jak tím způsobem směřovat dál. Protože ty zákony, které si my vytvoříme, vytváří tu naši budoucí společnost. My ty zákony, které nám tu naši jakoby lepší budoucnost, anebo ty zákony, které teď vedou předání moci globalistům, no tak my je jako občané můžeme novelizovat a zrušit tyto zákony a podepsat se pod to. My ty PR agentury a ty politiky donutíme k tomu, aby začali něco dělat. Stejně tak jako u té energetické krize. Už jste si to otestovali a těch pár odvážných vám teďka dodalo vítr do plachet. A ještě jednou děkuji těm, kteří vlastně sbírali ty podpisy. Děkuji všem lidem, kteří prošli kolem těch petičních stánků a byli úžasní. Nebáli se. To, že někdo píše a hejtuje v komentářích, to neřešte. To je virtuální svět,
Mnohdy to jsou prostě lidé, kteří mají 10, 20, 30 profilů a stačí, abyste zaplatili pár takových lidí, kteří jakoby těmi komentáři to rozbíjí. Vnímejte, co je říkáno v těch videích. Hledejte si vlastně ty důkazy. Ještě jednou to říkám, KTV je jediná internetová televize a možná jednou budem televize, já nevím. A je mi to úplně jedno a nedělám si ani iluze na to, že bych měl být někdy ředitelem České televize. Já chci vyřešit tuhle situaci a chci mít klid, abych se svojí rodinou mohl v téhle zemi žít. Vyhrožují mi neustále, že mě zavřou, neutíkám z téhle republiky, naopak dělám všechno veřejně. Už v tom vidíte rozdíl mezi určitými lidmi. My jsme říkali, že chceme spojit všechny. Vyzýváme pana Hlasenského. Já jsem teďka poznal magistra Růžičku, který je taky úžasný člověk. Známe plno takovýchhle lidí. Vyzval bych i tyhle. Ale každopádně, dámy a pánové, omlouvám se vám s těmi, kteří už se předvedli a řekli, že naše cesta není správná v energetické krizi, s těmi už nechci nic mít společného, protože nás jenom okrádají o čas. Jde jim o jejich prezentaci, jsou sebestřední a je to jejich předvolební kampaň. Petr říkal, ještě než jsme začali točit, že vlastně 3.9. se tam řeklo, že krachují podnikatele. Ne. Že je potřeba. Nutnost, že všichni musíme 3.9. jít na Václavák a dát ten mandát určitým osobám, protože stát je v destrukci, krachují podnikatele. Já nepopírám, že to tak není, jo? Krachují podnikatele. Ale že je nutné, aby tam všichni byli toho 3.9. No a teď je zase nutné jít za ty 3 týdny nebo měsíc znova na náměstí. A ty 3 týdny, to už nevadí, že krachují ti podnikatele, to už nevadí. Jo, ale zas 3 dny předtím, zas budou krachovat ti podnikatele. Ano, máme se špatně, je to velký problém, jsme v ohrožení života a zdraví, ví to i hejtman Vondra, že jsme v ohrožení, ví to hodně lidí, já to nepopírám, je to tak, ale je potřeba ukazovat od prvopočátku všechno, úplně všechno. A pan Reichl o mé cestě byl informován 23.6. Kdyby ten, a poprosil jsem ho, ať vytvoří s panem Noveským a ostatním zákon, který protlačíme přes ty kraje. Už mi ta odpověď nepřišla. Jo, přišla mi jedna a máš hitmany? Toť vše. Jo, mám to zdokumentované a všechno. To můžeme taky ukázat. Ano, pan Reichl mi pomohl, nemůžu říct, že ne, v rámci toho stanoviska, které jsme na ministerstvo vnitra nechtělo dát, dalo nám ho až potom, co mi to poslal pan Reichl. Ale teď jako správný líder se má postavit a říct, jak se věci mají na rovinu. Ono je špatně i to, co se tam přihodilo, ale to už je prostě... To jsou další věci. Nebudeme odvádět pozornost od toho důležitého. Takže dámy a pánové, naše cesta je taková, že je to o vás. Jejich cesta podvodná, jako v roce 89, je ta, že vás potřebují mít plné ulice a pak si jenom předají klíčky a ono se nic moc nebude dít. Nebo si myslíte, že se něco změní? Teď už i pan Vrabel řekl ve svém vysílání, a já mu za to děkuju, protože mi to zálohujeme ty věci, jo? Já mu za to děkuju, že řekl, že není potřeba Fialu věšet. My ho prostě odtamtud dostaneme a ať si jde. Tohle je cesta? Tohle je revolucionář, teda pan Vrabel? Já myslím, že tady musí padat tresty. Protože rok 89 ukázal, že ti, kteří nebyli potrestáni, zvrhli ještě víc, dosadili tam své figurky a ti pracují pro ně. A jejich zvrhlost se za těch 30 let prostě dostala do maxima. Ale my už s Petrem dál to nedovolíme. A vy nemusíte utrácet 2000 za to, abyste jeli do Prahy na nějakou demošku a čekali 3 týdny, že mezi tím zase jako odpadnou další podnikatel a půjdete na další demošku, jo, demonstraci. Naše cesta je rychlá a jsme schopni ji zvládnout, Peťo, za jak dlouho? No, tak rychlá. Vytvořit to společenství a domluvit se na nějakým postupu, jak naše společnost bude v budoucnu vypadat, nejen politická, ale náš život, lze během půl roku. Můj názor je. Samozřejmě ty návrhy můžeme napsat během 2 týdnů a podat to tam. Ale aby ta společnost, není to dobré uspěchat. Jo, je potřeba, aby se ti lidi opravdu propojili a tak, jak říkal Luboš Volný, v živých vysíláních, na všech kanálech, všech, jak na KTV, na Volném bloku, jo, u Jirky Černohorského, jo, všechny kanály je třeba propojit. Jenomže problém je, Peťo, v tom, že některé kanály byly blokovány a co si budeme povídat, někteří lidé říkali plno věcí, za které byli právě blokováni, jo?
To je to. My jsme dali autocenzuru vlastně na určité věci a díky tomu jsme všechno přežili. Díky tomu, že jsme oficiální, jsme všechno přežili. Díky tomu, že jsem najal právníky, aby nás Facebook nesmazal, jsme přežili. Jsou to poctivé, vydřené kroky. Žádná zkratka neexistuje. To, co vy teďka chcete, vy jako ty, kteří byli na tom Václavském náměstí, včetně těch lidí, je zkratka. A ta zkratka je výhodná pro ty, kteří tam byli jako v postavení superstar hvězd. Jo? To byl koncert Michaela Jacksona. Předem dáno kdo? A nikdo jiný nesměl. Pojďte se na Ostravu. Ostrava je otevřená, budeme v tom pokračovat. A kdokoliv, kdo má odvahu, když si všimněte, já říkám, pojďte říct, kdo chce, co chce. Je to jenom o té odvaze. A tím, že se spojíme a vytvoříme tohle a pak to všichni podepíšeme, co to bude stát? Bude to stát volný čas pár dobrovolníků v těch městech a vy se budete projít na náměstí, kde to podepíšete, přečtete si, o čem to je a budete vědět, co podepisujete. Nikdo vám nebude nic tajit. O tom to je. A my to budeme v živáku protlačovat jako KTV a Petr to bude hlídat. My budeme mít živé vysílání s Lubošem Volným. Doufám, že bude zítra. Pozítří. Tak pozítří, jo, zítra je neděle, vlastně já se omlouvám. Uvidíme podle času. Pozítří, v pondělí. Snad to vyjde, pokud to nebude v pondělí, bude to v úterý. A tam uslyšíte, co a jak a proč. Spojíme lidi, uděláme sezení těch lidí, kteří budou zastupovat určité vlastně... Názorový proud a i okresy. To bude to spojení Moravy a Slezska. A s Petrem jsme se domluvili na tom, že pokud během 3 hodin toho živého vysílání nedojdeme prostě k nějaké společné řeči v těch základních bodech, tak dotáhneme ty věci do konce, které jsou rozdělány a budeme se věnovat svým rodinám a tak dále a tak dále. Já věřím tomu, že tohle vás konečně zvedne ze židle, protože jste viděli, že to byli lidé, kteří se zasloužili těma peticema o to, aby vláda měla strach. Změnila názor. A ta komedie s tím Václavákem tohle všechno má jenom přikrýt. Já už jsem řekl, že jeden můj dobrý známý, a budu to opakovat, mi řekl, budeš si myslet, že jsem blázen, ale já jsem pana Vrabla viděl v roce 2012 v policejní uniformě. Opakuju to znova. Domnívám se, že soudce Lazna teďka nedávno je zainteresován, nebo zastrašen, nebo uplacen, nevím, jeho chování je velice zvláštní. Domnívám se, pozor. A tohle jsou věci, které my na tom KTV máme. Takže KTV je jediná televize na světě, která má 2 roky natočených živých vstupů s důkazním materiálem proti systému, úředníkům, policistům, soudcům. Využijte toho lidi, je to na vás. A já k tomu jenom řeknu, já ten mandát nechci pro sebe. Já ten mandát a těma informacema a znalostma, jak vytvořit ten zákon, jak si to vypsat, kde to podat, jak to tam protlačit nahoru, ten mandát dávám vám všem. To nemusí stát Bílý a říkat vám to. To může stát kdokoliv, jo, z těch lidí a říct, že to, protože v zákoně to je, je to zákonná cesta a je to naše plné právo, že my si sami rozhodujeme o tom, jaké zákony chceme a nechceme. My si můžeme, a je to celostátní referendum, sepsat sami. A když to podepíše 1 milion lidí, nebo 2 miliony lidí, nebo jak říkal pan Vrabel, 3,5 milionu podpisů více, než bylo volebních hlasů, zajdem za prezidentem. A co ten prezident vám řekne? No, máte tu papír, to je tak všechno. Jenomže my, ty návrhy, které my máme, a podáme to přes ty kraje, a budou tam neskutečně, to je oficiální dokument. Taky jsem už četl a slyšel, článek 23 máme právo na odpor. Já se tam všech těch 70 tisíc nebo 80 tisíc lidí na tom Václavaku, jaký mají papírový dokument k tomu, že když je právo na odpor, jak se budou u toho soudu hájit? Čím? Jaký mají důkazní prostředek? Jaký mají papír? Já řeknu... A ty lidi, kteří je ženou do toho odporu, článku 23, tak bych chtěl opravdu vidět, jak je obhájí. No nemají je jak obhájit. To je jasná odpověď. Souhlasím s tebou a pokud se necháte tímhletím strhnout, dopadnete tak, že to vy budete souzeni a bude to ta barevka. A oni budou za těma závorama na té tribuně. A pak budou křičet, zavřeli jste nám ty lidi, jo, my za vás budeme bojovat a zase.
Ne. Nefunguje to tak, zkratky neexistují, je to od vás. Zaráží mě, že i inteligentní lidi, o kterých jsem si myslel, že jsou vzdělaní, někteří, ale neříkám, že to jsou všichni, jo, mi řeknou, že tě to baví furt se někde hádat. Já řeknu, vy jste neznali. A zase ty tvoje konspirační teorie. A když jim řeknu, tak se podívejte. Zastropování cen vykopali lidé. Ano, je to a začalo to 5.6. na KTV Live. Je to k dohledání. Česká televize vás neinformuje, Česká televize vám lže. O tom to je. Vy se díváte jenom na Českou televizi a pak jste nevědomí, ale ještě urážíte ty ostatní, že jsou konspirační teoretici. Už se ukázalo za ty 2 roky, kolik konspiračních teoretiků se stalo vlastně jakoby realitou a že předvídali všechno dopředu. Jak to jenom připomenu, v létu jsem vysílal u tebe, jak z toho ven. Tam byly prvotní náznaky těch paragrafů, jak postupovat. Je to všechno založené na těchto zákonech a pokračuje to dál. Všechno jsme říkali už v tom lednu, nebo na přelomu roku. Přijde energetická krize, přijde potravinová krize, přijdou blackouty a digitální koncentrák. Všechny tyhle věci jsme už říkali na začátku roku. Nesmíme zapomenout na Martina Kafku, který to rozděl. Tímto ho zdravím a děkuji mu za jeho odvahu. On rozjel kompletně otvíraně oči těch lidí. Jo? Protože se postavil těm restrikcím, které nebyly v souladu se zákonem. A měl pravdu. A věděl to i pan Unucka, který řekl, že se vám omlouval. A vážený pane Unucko a vážený pane Vondráku, vy jste zkomplikovali Martinu velice život, protože teď se dějí kolem jeho osoby takové zvláštní věci, které máte na starosti vy. Začalo to u vás, začalo to tím, že jste schválili jako hejtman posílání těch policistů na ten Vaňkův kopec, kdy mu bránili v podnikání. Martin teďka prožívá rok 1948. Jo? Máte to na starosti vy. Doufám, že se vám s tím dobře usíná za ten kus žvance, za těch pár stříbrných zlaťáků, jak říkal Josef Kemmer. Takže já závěrem bych jenom řekl, ta tiskovka je myšlena k tomu, že vyzývám všechny lidi aktivní, ty probuzené, všem předávám ten mandát a pojďme spolupracovat na vytvoření nové společnosti, kdy my si, ta společnost je řízena zákony a my si ty zákony pojďme vytvořit. Samozřejmě, policii nelze zrušit, někdo to tady musí tu vnitřní bezpečnost hlídat. Ale jde omezit jejich plat. Přesně tak. A pokud se... jestli budou pracovat tak, jak mají, v souladu se zákonem, tak my jako lidé jim zákonem ten plat můžeme zvednout. Nebo... mohou dostat i rentu. Renty navýší, daleko víc. Ale pracujte pro lidi. Jo? Souhlasím ale s Petrem. Nebo když nepracujete, no tak my jako lidé se můžeme zvednout, dát novelizaci. My od nás lidí to přijde. Politici velice rádi to převezmou, protože to je žhavé téma. Řekne, to jde od lidí. Jo, lidi si to přejou, bohužel. Podívejte se na to, NCOZ vyhrožovala, že mě předvede. Jo, kapitán Prokop Dvořák, že pokud nepřijdu, že mě předvedou nezákonně. Viděli jste tu komunikaci na KTV a dneska je sobota a smetana tu před váma pořád stojí. A i kdyby teďka někdo vykopl dveře a odvezli mě nezákonně do Prahy k výslechu, tak to bude zase špatně. Já vyzývám i policejního prezidenta Vondráška, tímto veřejně, pošlete mu to prosím vás někdo. Pokud chcete nápravu policie a justice, přidejte se k tomuhle. Tvrdíte, že se o to chcete zasloužit. Já vám tímto s Petrem dávám šanci. No a než do té doby, než udělám tu novelizaci, vytvořím to a půjdeme. Jo, mé věci jsou nezákonné věci, jo, policie koná nezákonně. Když jsem dával odvoláčky přes státní zastupitelství v rámci restrikcí, tak státní zastupitelka, nebo já už to beru jako zastupci celkově, mi napíšou oficiálně, že když někdo pochybí a poruší zákon, neznamená, že budeme trestat tyto lidi. Aha, tak proč sedí určité lidi, když poruší zákon? Někteří můžou a někteří ne? Dvojí metr? Zaslouží si takový státní zastupce, který řekne, že když někdo poruší zákon, že bychom ho neměli trestat, zaslouží si svůj vysoký plat? A nebo těm soudcům a těm státním zastupcům snížíme tabulky, jako my občané, novelizaci zákona, protože zákon 18 roku 2022 uvádí strop těch tabulek, jo? Nebo
na vrch těch tabulek tam je a tak dále, kolik oni jsou řešení, že soudci jsou, ty platy jsou uvedené v zákoně. Pojďme jim dát průměrnou mzdu. Jestli se jim bude líbit a soudit, tak jak teďko jsme viděli, jo, že jsi jel do Prahy a já bych řekl, ti řekne něco? To jsme viděli, ale já bych rád řekl, že jsem byl teďka před týdnem u soudu paní Jany Domanské z Havířova, ten příběh znáte, kdy paní soudkyně opětovně, já si myslím, že kdybych tam nebyl a nedělal audiozáznam, tak by to dopadlo jinak, jsem o tom přesvědčený, jo? Bylo by to okamžitě ukončeno. Ale paní soudkyně si dovolila říct, doložte do spisu ještě tenhle ten materiál. No paní Domanská i s paní advokátkou, která ji zastupuje, mi potom řekli, že ten spisový materiál už tam dávno je. Co to znamená? Ta soudkyně ten spis ani neviděla. A nečetla. Jo? Nečetla. A potom řeč těla těch lidí je úplně stejná jako soudce Lazny. Ti lidé se vám nedokáží podívat do očí, rychle utíkají a chtějí to mít za sebou. A když vás popraví u toho soudu, tak jako rychle, a aby mohli zmiznout z té místnosti, vydechnout si a říct si, mám to za sebou, zase můžu čekat na další plat, na další měsíc. Podporuju Petra Bílého, podporuju tuto iniciativu, kterou vy všichni s náma, pokud budete chtít, můžeme dát dohromady a konečně jednou provždy s nima zametem, ale bude to cesta trošku delší než ta zkratka, kterou vám nabízejí v podvodných demonstracích z Václaváku a tak dále. A my po vás nechceme váš mandát. My po vás chceme, aby vy jste byli součástí toho všeho. Vědomě se rozhodli, kam tu společnost chcete směřovat. Vědomě, aby ti všichni lidé viděli, kdo za tím stojí, na základě čeho to stojí, čím jsou tyhle tyto myšlenky podložené, kde to je uvedené a tak dále. A pokud se ti lidi spojí, tak ať se spojí v živém vysílání mezi sebou. Ve svých vesnicích, ve svých městech. Ať to prostě jde opravdu od spoda, od těch lidí, ať se propojí. Přesně. A všichni žijou v té vědomosti, proč tenhle bod chcete prosadit. Proč je špatně? Ne říct, to je špatně. Ale proč to je špatně? Vysvětlit přesně detaily, na základě čeho to je. Třeba teď zmíním, zase budu za vlastní zradce LVČR, zmíním, ano, máte nějaký myšlenku, máte nějaký názor? Já se omlouvám, já tomu nerozumím. Udělali jste nějaké kroky? Ukažte mi je přesně tak, jak jsou v zákoně. Odprezentujte je vy. Vy nemáte čas na to, abyste odprezentovali svoje vlastní kroky, ale máte čas na to, abyste vytvářeli videa na Petra, na KTV, na ostatní lidi. Na to máte čas. Není to divné zase opětovně? A vy, kteří se začnete spojovat v těch vesnicích a v těch městech, prosím vás, zajímejte se jenom o ty reálné živé lidi. Nezajímejte se o ty profily, které tam mají kočičku, pejska, autičko nebo vůbec nic. Komunikujte s těma lidma. Vy musíte znát to své okolí a dívejte se, kdo v něm je. Protože mnohdy vám tam budou chtít nasadit i práskače a takové ty STB praktiky, aby to bylo rozbouráno. Tím, že to budete dělat veřejně a my vám o tom řekneme jak, a uvidíte i vlastně volby v Havířově v živém vysílání, jak se to dá pohlídat, to všechno můžete udělat u sebe a my vám poradíme. Je ještě něco, Petře, co bys chtěl říct? Jak říkám, jsem rád, protože s Lubošem Volným jsem hovořil ohledně toho, nějak, jak se spojit, propojit to. Jsem rád, že to vzala svoje bedra, že bude chtít propojovat tyto skupiny. Aspoň se budu já moc věnovat dceři a ženě, protože to je neskutečný žrout času, tyhle tyto věci. A jsem rád, že on to teda vzal na sebe. A jsem zvědavý, jestli se mu to podaří. On taky hovořil o tom, proč došel k tomu závěru, že se omluvil a tak dále. No prostě se mu líp usíná. Ano, o tom to je. Já jsem ten, který informuje. On moc dobře ví, že pokud udělá nějakou chybu, budu to já, kdo mu podlomí kolena opětovně. Teď jsem to řekl špatně, opětovně. Který ukáže, proč ne u Luboši. Já jsem podlomil kolena panu Cemperovi, panu Mácovi a tady těm. To všechno bude mít do hru. Někteří, na které bylo podáno trestní oznámení, bývalí policisté, se myslí, že se nic neděje. Děje se, komentujte, je to součástí toho všeho, je to fajn. Vy mi dodáváte vlastní důkazy na sebe. Já vám musím poděkovat. Nebudu říkat jména, protože zase by tady byla nějaká šikana a blokace. Ale prostě
kdo, my to máme postaveno tak, kdo teď udělá chybu a nebude chtít být transparentní, okamžitě to zveřejníme a nebudeme čekat tak jako týden tady, aby nám pan Vrábel laskavě ukázal, že jako pořadatel si objednal stage a kolik stála. Abychom viděli to číslo té faktury, abychom si mohli ověřit, jestli ta faktura existuje. No a pokud ta faktura neexistuje, tak je to asi něco k zamyšlení. Jak je možné, že najednou hned okamžitě je pan Vrabel v televizi? No protože vás nalákal na to, plno lidí řeklo v tom vysílání, že neví ani na koho šli, proč tam šli, ale že už toho mají plné kecky. Takže když sem přiletí, já nevím, používal to pan Paroubek, Marťani, když sem přiletí Marťani, převlíknou se do líbivých vlastně kvádér, udělají tomu skvělou PR, dají si tam ohradu, abyste k ním nemohli, a začnou hlásat, že jsou ti jediní, kteří jsou schopni pomoci, a vy v tom zoufalství, a teď to přirovnám k něčemu jinému, byli tady lidi, kteří věřili, že když nasednou do určitého vlaku, že ten vlak je odveze do bezpečí. Oni je dovezli do takového místa, kde jim řekli, no a teď se po té dlouhé době osprchujte. Taky to nebyla pravda. Vy chcete zkratku a za tu zkratku budete opět potrestáni. Zkratky neexistují. Je to potřeba vydřít úplně od nuly, od spodu, všechno vydřít transparentně až nahoru. Ten, kdo to chce. Ten, kdo chce zkratku, chce zachovat tento systém, který tady je, který nás vede do té globalizaci, jo, a do toho otroctví. Jo, teď máme jedinečnou, i Petr Staněk to řekl, jsme na konci jedné éry. A máme jedinečnou možnost s tím něco udělat. Ale musíme se rozumně domluvit a vyřešit určité kroky. Já jsem ukázal ten krok s návrhem těchto zákonů v rámci energetické krize. Máme to i papírově podložené, že občané si ty zákony můžou napsat sami. A my musíme pohnout s těma lidma, kteří tento systém drží. Což je justice, policie, státní zastupci. A kdo je platí? Kontrolujeme to peněz. Platíme my sami, stát, vláda. Určuje navýšení platu, snížení platu a tak dále. Ale my, občané, máme právo to taky změnit. A říct dost. A právě proto, tohleto je zatím informativní. Ještě jsem to nezačal vytvářet. Jo, ale až se to začne vytvářet, mají šanci. Není to vydíračka, je to cesta. Jo? Mají šanci začít konat to, co mají. Petře, můžu to ukončit? Můžeš. Já bych to ukončil takovou hezkou vzpomínkou na Karla Svobodu. Karel Svoboda je autor muzikálu Drákule. Podívejte se na to. Ono v podstatě je tam jistý příběh, který se dá použít na cokoliv. Jsou tam krásné songy, jako Vím, že jsi se mnou. Ale je tam písnička, kde se zpívá Jde o peníze, jde o moc. A to je všechno. Jak říkal Petr, sledujte tok peněz, já říkám, kalkulačka nelže, spočítejte si, kolik lidí mohlo být na Václaváku, když do jednoho metru se vejdou 4. Pokud by jich tam bylo víc, ty lidé vypadali. A podívejte se i na to, jaká část toho Václavského náměstí nebyla zaplněna. Takže žádných 200 tisíc nelžete. Děkuju za vaši pozornost, sdílejte to, kam můžete, klidně tohle video stáhněte, dejte si ho na svůj profil, ať to jede prostě všude možně, je to důležitá tiskovka, já se na vás zlobit nebudu. I přesto, že KTV má registrované logo, tak v tomhletom případě máte mé svolení. Veřejně to pouštím ven. Nesmíte jenom změnit logo. Logo je registrované, musí být tak, jak je, a nesmíte ho použít pro svoje potřeby vydávání se třeba za KTV a tak dál. To už byste potom asi dopadli špatně. A i kdyby KTV kanály svazali, v dnešní době je KTV značka velká. Všude nás znají, kam jedeme, tam každý ví, co je KTV. My jsme schopni okamžitě vysílat všude. Ale to je připraveno až na tu nejhorší chvíli. A i kdyby vlastně byl nějaký blackout a zákaz vysílání, tak uvidíte, že i tam jsme připraveni na tu správnou cestu. A dostane se to k vám třeba během 24 hodin. Za mě je to všechno, já děkuju Petru Bílému za Vířova, Peťo, díky. Za mě to je taky všechno, taky ti děkuju. Děkuju všem těm občanům, kteří podpořili tu energetickou krizi. A poslední jenom věta, nebojujme o moc, kdo má pravdu, spojme ty naše energie, aby jsme vytvořili jeden obrovský celek.
A já musím taky poděkovat občanům, všem, ti, kteří to podepsali, kteří šli do toho s tou vlastní kůží, ti, kteří se připojili, jste hrdinové, opravdu. Dámy a pánové, to je dneska všechno z tiskové konference KTV Live a je to na vás. Mějte se krásně. Svobodná vole občanů, rozhodnutě. Můžete se rozhodnout, jak chcete. Naschledanou.